protože já mám vlastně s tebou problém. Ano. Moje žena je máš se mnou... do tebe, klid, jako zas tak velký není. Moje žena je do tebe regulérně zamilovaná. Máme vlastně doma takový tvůj oltář nad životní velikosti. A já jsem dospěl k problému, že jako já jsem poměrně jako svobodomyslný a nežádlým a tak, ale já jsem vlastně dospěl k tomu, že já vlastně s tím nemůžu nic udělat. Protože já bych tě nepřepral.